Je to asi potom na tu větší a detailnější analýzu. Jo. Nechci, nerad bych teď jako vynášel nějaký soudy. Nicméně viděli jste sami první poločas. Vázla nám rozehrávka odzadu, skákalo nám to, honili jsme to všude možně. Soupeř byl nepříjemný, běhavý, snažil se houževnatej, rychlej, nebezpečný, takže jsme neměli chvilku jako nějakého oddechu. A ten první poločas v podstatě ani vepředu jsme nepodrželi balon, takže v podstatě snad ta šance Tomáše Součka stála za něco, ta byla asi 100%, bohužel to tam nespadlo, v takových zápasech potom i s touhle brankou člověk vyhrává. Teďko ten druhý poločas jsme si myslím jako soupeře dostávali pod větší tlak, ale ty šance moc nepřicházely. Jo. Byly tam takové závary, možná střely, ale moc toho nebylo. Jo, tak to vždycky se snaží člověk tak něco s tím udělat, dostat tam čerstvý hráče, ale čekal jsem, věřil jsem tomu, že nám to tam spadne po rohu, nebo tak ještě tam byl taky Čvančara, tam měl hlavou na konci zápasu úplně a tak dále. Ale dneska nám to nebylo souzeno a asi po právu, protože nehráli jsme dobře.